Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná a tady je malinko něco jinak, takže si to musíme vysvětlit. M a je zde symbol kruhu, ale tentokrát není nevybarvený bílý, ale tentokrát je vybarvený černý. Takže to můžeme přečíst. M, černý kruh, nebo také M, plný kruh. Jak to přečtete, záleží na vás. Hlavně, abyste měli otevřenou tuto stránku. A my se i hned pustíme do prvního cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Já chvilku počkám. Mhm, děkuji. Slyšel jsem. čti řádek, nebo přečti řádek, někdo viděl, že tady jsou dva řádky, tak přečetl přečti řádky. Všechno je správně, víte, co máte dělat. Takže abychom mohli číst řádky, bereme si vy záložku, já pravítko a řádek znamená, že čteme zleva doprava. Tak pojďme a společně přečteme první řádek. Jste připraveni? Výborně. Jdeme na to. A. A. M. A. M. M. A. M. A. M. A. Skvělá práce! Slyšel jsem, jak dobře rozlišujete krátké A a dlouhé A. Nyní se pustíme do druhého řádku, ale tam bychom to možná s tou záložkou pravítkem udělali jinak. Vy máte ještě jednu možnost, jak si ukazovat. Prosím, jestli máte, vezměte si ostře ořezanou bílou pastelku, ano. A tou si budete ukazovat podobně, jako já tady nyní ukazuji tou bílou šipkou. Ano? Tak si prosím, vezměte bílou pastelku. Pokud nemáte, tak si nechte záložku. To je taky dobře. Tak, jdeme na to. m a m. A. A. M. M. A. A. Skvělá práce. Tak nyní bychom to ještě mohli procvičit. Procvičíme to na interaktivním cvičení. Čtěte a snažte se to přečíst dřív, než to zmizí, nebo já to řeknu. Ano.

Skvělá práce! Tak jsme si přečetli dva řádky společně, no a nyní, nyní to prosím někomu přečtěte. Ukažte, jak to umíte samostatně. Držím vám palce!